Nazdar lidičky, já mám dneska modíček, který musím ukázat, protože se určitě mnoha lidem z vás bude líbit. Většina z vás si všimla, že pravidelně píšu, že hraju opakovaně, protože pokaždý zkouším, jak tu hru hrát jinak. Zkoušel jsem různě přes konzoly, teď chci odehrát zcela bez konzole a zkusit prostě obejít různě úkoly běžnou formou ve hře a najít prostě způsob, jak tu hru odehrát bez použití konzole. Součástí těch mých opakovaných her je pochopitelně stavění osad. To stavění osad mě baví, nicméně u velkých osad, jako je Autokino Hvězdní spit, Sanctuary nebo Ostrov spektákle a podobně, je to úmorný. Jsou to hodiny a hodiny času, který člověka nebaví a nejhorší na tom je, že vždycky člověk snaží se udělat tu osadu, jako už jí měl, a ono to dost dobře nejde. Já jsem našel modík, který je schopný vám osadu skopírovat, vytvořit takzvaný blueprint a posléze v nový hře vám ji nahrát zpátky. Má to svoji výhody i nevýhody. Nevýhodou je, že je veškerá práce za vás a že k tomu nepotřebujete vůbec nic, když přijete do nový osady, který nic není a v který by se maximálně postavili dvě zdi od baráku, tak tady si nakopírujete osadu a nemusíte proto vlastně vůbec nic udělat. Na druhou stranu je to i výhoda, že tu osadu máte zařízenou teď hned bez té pracnosti. Podstata pro to, abyste mohli tu osadu nahrát, je, že vy ji musíte vyčistit. A musíte ji vyčistit přesně tak, jak jste si původně vyčistili pro tu původní stavbu. Já už jsem se tady připravil, aby jsem vás nezdržoval, takže odstraním jenom tento ten baráček na okresní křižovatce, všechno ostatní už mám odstraněný a vyčištěný. A vidíte, mám připraveno. Při tom čištění narážím na ta značky NPC Sit on the Ground. To znamená místo, kde si NPC sedá. Většinou to bývají lidi od jako prodejci, co sem jezdí s karavanama. A důležité upozornění, nemažte ty značky, zvláště ne v sanctuary. Když si je v sanctuary smáznete, tak se vám osadníci přestanou držet u hospody a budou vám lézt někam úplně do nesmyslných míst a bude to takový... Ta hra bude tím vysloveně zkažená v tom sanctuáři. Takže tyhle ty značky opravdu nemazat. Já jsem si celý připravil, teď vám ukážu, jak to funguje. Neukážu vám nahrávání osady na blueprint, ale ukážu vám kopírování osady z blueprintu. Takže tady máme transfer settlement, tedy kopírování osady nebo přenos osady. Já si ho otevřu. Chci importovat, takže importuju z uložení, respektive správně mě říct blueprintu. A teď hledáme křižovatku, tady je kijovatka, tak to bude ono. Ono nám to neumí. Češtinu, ještě se zkontrolujeme na blueprintu, to máme napsaný. Settlement okresní křižovatka vytvořil Lee. Dokonce tady i datum, kdy jsem to vytvořil. Tak, dám si, že chci vzít ten blueprint a dám instalovat okresní křižovatku. Já mám vypnutý efekty, takže mi to tady nedělá skoro vůbec nic, jenom mi prostě naskakují věci, nicméně dá se to spustit s efektama. Je to výrazně delší a výrazně to zatěžuje grafiku. Ježišmarjo, jsem vyrostl v baráku. Já mám jediný efekt, který mám zapojený, zapnutý, respektive dva efekty, tak jsou hlasové poznámky moje a připojení elektriky. Vidíte sami, když se připojí elektrika, tak všechno, v čem je elektrika, tak vám bude jiskřit a bude dělat rány jako blesk.
informace, že import byl kompletní, ukončený, potvrzuju, ano. Tady mi to píše, jaký jsou tady použitý módy. A to je důležité vědět, musíte mít ty původní módy, které jste v tom módu použili. Pokud je nebudete mít, tak se vám tam ty věci nezobrazí. A tohle je nejdůležitější okno. V tomhle okně vám říkají, že nyní v té osadě nemáte vůbec nic dělat. Nemáte přiřazovat osadníky k práci, nemáte stavět, nemáte čistit, nemáte dělat vůbec nic. Seberte se a táhněte do háje na 12-3 dny, prostě na nějaký čas, hodně daleko. I když by se vám někde elektrika nepřipojila, nebo nefungovala by vám voda, neřešte to, vrátíte se za ty 3 dny a bude to všechno naprosto funkční. Já potvrdím, že s tím souhlasím, že jsem přijal informaci. Nevím, co by se stalo, kdybych to udělal jinak. Nicméně, otevřu ještě dílno, aby jsme se podívali. Zase všechno povedlo, tady se povedlo všechno, je to malá osada. Oni většinou ty chyby se projeví u těch větších osad a spraví se sami po nějakých těch 2-3 dnech. Nicméně třeba tady, kdyby mi nefungoval barák, nesvítil, tak na něj kliknu Ečkem, tabulátorem zruším to označení a bude mi to fungovat. Pokud ne, tak pokud máte tyhle ty domečky ovládaný jádrem, kdy tady jádro není, protože mě tady na tu osadu stačí ta větrná elektrárna, tak stačí jádro hodit do dílny a zase ho vložit zpátky. No a to je všecko. Přenos osad, pokud hrajete po několikátý a chcete si zachovat nějakou osadu tak, jak jste ji měli, tak tohle to je řešení, který má svá pro a proti, nicméně máte osadu kompletní, bez stavění únavného, anebo naopak máte nějakou osadu, kterou jste předtím nedostavili, protože už vás to nebavilo a teď ji můžete dodělat k tomu obrazu, jaký jste původně chtěli u té osady mít. No to je všecko, mějte se krásně, ahoj.